Čau lidi, vítejte u dnešního videa, dneska to bude ze hry True Ages. Je to strategická hra, která je o tom, abyste na konci hry měli co nejvíce kultury. Začneme novou hru, samotnou, začít znovu. AIčka, nejlehčí obtížnost, yes sir. Když napíšete komentář, dáte like a odběr, tak vás v příštím díle, jak dohrajeme tuhle, vás pojmenuju jako mý nepřátelé. To znamená, že tohle se stane, když mi dáte odběr. OK, nebudu to dále zdržovat, jdem na to. První tak si můžete vzít 3 druhy karet. Jako všechny tahy si můžete vzít 3 druhy karet. Nebo jsou tady dohromady 4 druhy karet. Jsou tady vojenské, pak divy světa, pak jsou tu karty, které vám pomáhají, to jsou ty žluté, divy jsou fialové, vojenské jsou červené, ale ty můžete dostat jenom pokud máte na konci tahu víc než 0 jako kdyby vojenských akcí, které jsou tady pod civilníma, pod těma 4. No, nebudu to asi nadále zdržovat a vezmu si Aristotele. A buď to vysunuté zahrady, Alexandrovskou knihovnu nebo zásoby. Dobře. Alexandrovská knihovna mi dá 1 kulturu za kolo a 1 inteligenci za kolo nebo vaničku. Ale zase vysunuté zahrady mi dají 1 kulturu a 2 smajlíky. Smajlíky budou v pozdější době důležité, ale já si myslím, že Alexandrovská knihovna bude i lepší. Dobře, dáme ji tam a pro teď ukončíme tak. Už nemáme co dělat a protože nemáme žádné vojenské akce, tak nedostaneme žádné vojenské karty. Dobře, věk 1. Teď jsme pořádně teprve začínáme. V tomhle věku teď musíme strašně nahnat kulturu a Čamurabyho bych si právě vzal. On tam teď přišel. Čamuraby. On je fakt dobrý, ale bohužel. Vybrali jsme si Aristotela, máme Aristotela. Julius Caesar, no jo, přidal ti 1 sílu, kamaráde. A geniální stavitel. Každá karta dělá něco jiného a má jiné. Tady to, jestli vidíte to jídlo, železo, pak baníčky nebo věda a kultura. To jsou teď ty důležitější věci. Dobře, Čingischána si rozhodně nevezmeme, protože teď Aristotela máme. Máme tady růst měst, postav nebo vylepší 1 městskou budovu. Městské budovy jsou tady tyhle 2. Základy poznání a náboženství. A to znamená, že já si rozhodně vezmu růst měst. Postavím. A najmu si človíčka, nebo prostě udělám človíčka. Všetci víme, co? Produkce. Produkujeme naše suroviny, kolik vydělali a tak. Teď nám přišly první 2 bezpraví a rebelie. Rozvoj. To je důvod, proč jsem si vzal toho 1 človíčka. Protože, když se přečteme, každý národ smí ve svém tahu buď zvýšit svou populaci, nebo postavit důl, farmu či budovu, nebo vyvinout technologii. Zaplatí za to o méně věcí, což je super. O 1 míň ze všeho, což se hodí. Tak. Proč se to hodí, si říkáte? Hned vám to ukážu. Hned, jak se dostanu do tahu. Tak teď vám každý národ získá 2 papání, super, ok, teď tady vám uděláme Ancient Islands. Nic důležitého zatím nejde, on si vzal Čingischána, super tah. Dobře, mám tu rebelii, která na začátku bude dobrá, anebo bezpraví. Bezpraví není dobrá dávat. Každý si vezme, tady vidíte. A teď postav nový chrám věku A, postav novou laboratoř věku A, ale koukejte, já mám růst měst, jo. Postav nebo vylepši městskou budovu a zaplať o 1 méně. To znamená, že já mám tady to. A městské budovy je laboratoř a chrám. No, a protože oni normálně stojí 3, tak buď to postavím farmu, anebo železo. Já si myslím, že začátku je železo důležité.
teď si najmu človíčka, dám růst měst a postavím chrám. A nebo postavím laboratoř. Super, teď jsme udělali krásný tah. Myslím si, že lépe jsme ho zahrát nemohli. Dáme si ještě nějaké to vojenství. A máme naštvaného človíčka. To je důvod, proč bohužel musíme dát chrám. Ale jinak můžu asi udělat... Aha. Ne, počkejte. Sorry, já jsem to dělal blbě. Dám důl, postavím a udělám chrám. Dám tohle. A teď kartografie mi dá... Tohle bude asi lepší, ta kartografie. Dobře. Ukončíme tak, nemáme co dělat. A dám pryč rozhodně krysy, protože ty dají pryč všechno vaše jídlo, což já rozhodně nechci. Mor, tak ten vůbec už, ale. Rozvoj náboženství. Každý hráč si ve svém tahu může postavit chrám stupně A, pokud má volného človíčka. My nemáme volného človíčka, teda nejspíš, já už se to pamatuju. To znamená, že nejspíš neuděláme nic a nebudeme mít chrám. Ano, a ty říkáš, Ježiš, ty si udělal takovou kravinu, teď si tam mohl nechat toho nešťastného týpka. Nemohl. Důvod je ten, že kdybych ho tam nechal, tak nedostanu ty suroviny. A to je strašné mínus. Vy nevíte ale, jaké je to mínus. Dobře. Rozvoj náboženství. Každý hráč může ve svém tahu postavit zdarma bojovníka, pokud má volného človíčka. To my taky neuděláme, protože prostě kravina. A budeme muset postavit farmu. Bezpodmínečně. OK. Silová armáda, super. Vynechám politiku, není tam nic dobrého. Nemám volného človíčka a nemůžu udělat toho dobře. Vezmu si monarchii. To jsou ještě jeden karty, dobře, 5 typů. Železo. Super věc. Ale budu muset si vybrat. Ale rozhodně si vezmu radši železo než tu kartografii. A nebo si můžu vzít asi oboje. Koukejte na to. Když můžu to udělat až příští kolo. A najmu človíčka. A nebo postavím div. Teď budeme mít 7 železa. Jasné, korupce. To ten na začátku není zase tak důležité. Pokud mi vezme železo, tak jsem s tím v pořádku. Ano, vzal mi železo. Super. Budeme muset něco utratit, aby jsme neměli tak velkou korupci. Ale máme 7 těch, takže super. Můžeme něco vyvinout. Bude to rozhodně železo. Jak dlouho už natáčím? 8 minut. Pohoda. Zásadní objev. Já mám jenom jeden příůstek vědy. Ano, měl bych se více i soustředit, začít na tu vědu, ale já čekám na věci jako knihtisk, který tam teď je a já si asi... A nebo alchymie. Když mi Čingis Khan teď nevezme, jo, ale on produkuje 3 kultury, což je hodně jako smrtící věc. Je to hodně broken, jako nechat politiku. Vezmu si alchymii do ruky. A můžu vyvinout technologii. Ale já si vezmu, no, jako já si za každou cenu vyvinu tohle. Vylepším je. A příští kolo. 4, chápete? To na tomhle nemám rád. Ale dobré, to asi nějak přežijem. Končíme tak. Budu čelit korupci, pouze dvojkové, takže jsem v pohodě. Dám pryč útoky barbarů a bezpráví. Super. Budeme muset pane Čingis Chána zastavit. To bude ale hard. Dobře, teď jsou takzvané rozlehlé území, ale tohle my potřebujeme hodně. Že my potřebujeme tady tyhle žluté kraviny. To znamená nabídnout co nejvíc, co mám. Ale nevyhrál jsem, protože Čingis Chán. Dobře, Čingis Chána prostě musíme dát dolů. Jako teď asi není jiná možnost, než musíme ho prostě nějak zastavit, Čingis Chána.
Nejspíš si vezmeme Michal Younga něco, protože Aristotel není tak dobrý. Jako, on nám jako prostě Aristotel nedává tak dobré věci. Já nechci nic říkat, ale Aristotel nám nedává takové dobré věci. Ještě Aristotel dělá to, že když si z vrchu vezmu technologii, tak získám jednu věc. Dobře, obydlené území tam rozhodně dám. Rebelie, nemám žádného. To znamená, to muset platit. Ale potřebujeme Čingis Chána rozhodně zastavit. Dobře, železo. Důležitá věc v této hře. Pak postavím pána a nemůžu vylepšit železo. Michalo. Dobře, to je hodně hezké. Super, beru. Čau. Říkáš, Matěj, je tam Karlova univerzita, tak si vem. Ne, ona není, jako, je dobrá, ale rozhodně mi za to nestojí. Historické území, dobře. 3. Nice. To nebylo zase tak dobré historické území, ale v pohodě. Aspoň máme nějaké, jo. 6 kultury nás vyboostuje. Ten Čingis Chán bude fakt jako problém. Nic. Je to prostě problém kvůli tomu, že on je dost jako badass guy. Ten Čingis Chán je OP. Příštím play, když tam bude Čingis Chán, tak ho bereme nahned. Že Čingis Chán je prostě OP týpek jako. Ani Leonardo da Vinci, ale Čingis Chán. You know about it and you want it. Dobře, bohaté území. To tam nedám. Nebo dám. Dobře, to bude pro naše lidi všechno. Doufám, že se vám video líbilo. A čus!